Ševi, velká gratulace, velký obrat, výhra. Jak ti je takhle po zápase? Je mi skvěle, protože dneska šlo vidět, jak celý mančaft máká na 100%. Když jsme prohrávali 1-0, tak furt jsme věřili, furt jsme byli na balón, tlačili se do koncovky, takže dneska z toho mám strašně dobrý pocit. Si myslím, že za celý mužstvo, protože dneska jsme ukázali tu sílu toho týmu. Co rozhodlo? Podařilo se ty i ty střídání. Souhlasíš se mnou, že ta druhá půlka byla výborná, byť to bylo 0-1? Samozřejmě, a to už teďka všichni ví, že my máme strašně silnou i tu lavečku, vlastně ty střídající hráči, kteří tam přijdou, tak to je prostě kus za kus. Není to žádný, že by někdo byl odpadlík nebo něco, ale prostě vždycky tomu dají všichni 100% a jde to pak vidět. Co atmosféra, ten stadion se otřásal, vyprodáno neskutečný. Je to paráda, my když hrajeme doma, tak prostě to nám dává strašnou sílu, protože když prohráváme 1-0, tak furt nám jako hodně fandí celý prostě stadion od severu až po jih, až všude, od západu na východ, takže za to moc děkujeme. Je to i jejich díl toho, že jsme doma z 12 ligových zápasů, jsme 12 vyhráli. Jednoznačně, protože tady prostě jde vidět ta síla celé té Slavie. Máme tady parádní hřiště a skvělý fanoušky a pak tady hrajeme taky skvělý fotbal. Linji ve 150. svým ligovým zápase dal vítězný gol, to je dal si hezký dárek, souhlasíš? Tak určitě souhlasím, ale u toho tamtoho Linjika máme, že víme, že když prostě tam přijde i takhle v průběhu hřiště, tak on je takový čertík, který tam udělá prostě bordel a všichni mu vždycky věříme, že ten gol dá. Pro tu situaci v tabulce to je ohromně důležitý 3 body, viď? Jednoznačně, protože furt chceme se držet v čele až k titulu, takže si myslím, že tento zápas byl extrémně důležitý. Myslím si, že remíza 1-1 by pro nás vůbec nic neřešila, takže jsem hrozně rád, že jsme to zvládli.